Vážení přátelé, je to tady. Jeden z největších eventů elektronického sportu tohoto roku se blíží. Již zítra ráno od 8.30 vypukne v Koreji grand finále světového šampionátu League of Legends Worlds 2018. A že to teda byl turnaj, přepisovaly se dějiny. Po třech letech neuvidíme bojovat proti sobě korejské týmy. Ty se na domácí půdě dokonce nedostaly ani do samotného semifinále. Proti sobě uvidíme evropskou špičku fanaty, kterým strašně držíme palce a mají po sedmi letech možnost opět se stát nejlepším světovým týmem v League of Legends a proti nim nebezpečný Invictus, kterým několikrát mezi prsty utekl domácí titul, ale teď budou hrdě reprezentovat Čínu. Takže si dejte budíky, již od 8.30 totiž nás čeká obrovský zahajovací ceremoniál, který Riot překštil na největší, který zatím kdy udělal. Hrát se bude v korejském městě Incheon a na stadionu Munhak, kde se dostane až 50 tisíc diváků, tak očekávajte opravdu velkolepou podívanou. My všichni samozřejmě se těšíme na to, jak se evropský zástupce bude prát proti Číně, takže všichni společně doufám, že se uvidíme v 8.30 na streamu Twitch hitpoint.cz, kde se na vás bude samozřejmě těšit k Snapy a VeryMay. Mně už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a sledujte naši Facebookovou skupinu e CZSK, kde se dozvíte důležité informace a soutěže, které vám s našimi partnery Acer Predator a Medmog dáváme. Takže vidíme se a Fnatic Hype. Hlavně, že dávají ty vole Elka, no to je super. Co jako s tím tyho vole.